Zjišťování národnosti, o které jsme mluvili a samozřejmě mluvit ještě budeme, je trvalou součástí sčítání lidu. A Tomáš Bystrý zjišťoval víc. Ano, mimochodem při prvním československém sčítání před 100 lety bylo vyplnění národnosti nutné a velmi zásadní. Dnes, stejně jako před 10 lety, si budeme moct vybrat, jestli národnost vyplníme nebo ne. A nebo dokonce můžeme zvolit národnosti dvě. I tahle varianta je možná. Tomáši, lidé se ale často pletou rozdíl mezi státním občanstvím národnosti, tím, co mají v občanském průkaze. Můžeš prosím vysvětlit, co oba termíny znamenají? Určitě velmi rád. Nejdřív státní občanství. To je jasně dané a mimochodem ho máme uvedené v občanském průkazu nebo cestovním pase. Je to vlastně administrativní příslušnost k určitému státu a nezáleží na tom, jakou máme národnost. Jde tedy o právní svazek občana a státu. Zatímco národnost, ta určuje příslušnost člověka k určité skupině lidí, kteří mají společnou identitu. A tahle skupina může mít několik charakteristických znaků, třeba kulturu, tradice nebo svůj jazyk. Jde hlavně o vyjádření osobního vztahu k určité skupině obyvatel a o rozhodnutí se k němu taky přihlásit. Když to vztáhnu na sebe, tak já jsem občan České republiky, který má určitá práva a taky povinnosti a mám tedy státní občanství České republiky. Ale zároveň se cítím jako Rom, znám třeba romskou hudbu, umím romsky a proto se hlásím k romské národnosti. Ne každý to tak ale musí mít, někdo to tak třeba necítí nebo z nějakého důvodu se obává to přiznat. Proč se tak málo lidí hlásí k romské národnosti? Zatímco třeba k moravské, německé nebo jiným je to výrazně větší počet lidí. Kdo z vás začne, prosím? Tak já bych asi začal, pokusím se vzít si slovo tedy. A z mého pohledu ten historický kontext, ve kterým vlastně my jako slovenští Romové, kteří jsme přijeli ze Slovenska v období po druhé světové válce, tak to nám vlastně ukazuje to, že jako Romové v Československé republice jsme byli oběťmi holokaustu, pak jsme byli oběťmi nucené asimilace a v neposlední řadě pogromy, které se děly v 90. letech, nepřidávají na vůli občanů, romských občanů hlásit se k romské národnosti. Nemyslím si, že dehonestace ve veřejném prostoru, když tady máte politiky, kteří zvednou ve váš prospěch hlas, je tou hlavní příčinou. Já si myslím, že běžný romský občan, když se mu vysvětlí, že dobře, už se cítí i jako Čech, tak tam uvede obě národnosti, romskou i českou, započítá se mu ta romská co do počtu příslušníků na této národnosti a ovlivní to pozitivně dopad na jeho obec, kde žije, dostane více prostředků na kulturní a jiné aktivity, tak já myslím, že nechte mě můj optimismus, prosím. Já si myslím, že to převáží nad dehonestací a nad tím, respektive nad obavami z dehonestace. Ale samozřejmě musím vysvětlit, že ty údaje budou zničené. Dá se říct, že od první Gabalovy zprávy, která řekla, že třetina Romů bydlí v sociálně vyloučených lokalitách, tenkrát to bylo cca 80 tisíc lidí, tak od té chvíle se všichni začali bavit o Romech pouze jako o sociální skupině lidí, kteří žijí v getech. A ty dvě třetiny Romů, kteří tam nežijí, pracují nějak, se probíjí životem, fungují, tak ty najednou jakoby nebyly. Státy najednou nevidí jako Romy, nevidí je jako lidi, kteří by byli nějakým přínosem pro tu společnost. Vidí jenom Romy, kteří jsou problémem pro tu společnost, které je potřeba řešit, protože žijou tě v getech, že neposílají děti do škol, mají vyšší kriminalitu, bla, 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 bla. A když budete o nás jako o Romech číst v novinách nebo tak většinou se dočtete tyhle ty věci. Jak je to s getama, že jich je teďka víc, další Gabalově zprávy, ačkoliv bylo vydáno spoustu x milionů peněz, tak výsledkem je, že těch lokalit je dvakrát tolik, každý se ptá proč a tak. A já vám odpovídám na to, že to je právě tou soustavnou dehonestací, protože Rom
je outsider společnosti. Teď říkám subjektivní pocit, Roman, myslím samozřejmě, že není to nic objektivního, ale je to velmi často tak, že to je velmi jakoby pocit outsidera společnosti, člověka, který má pokud možno procházet podél zdi v této společnosti a moc nebýt viděn. Takže to určitě má obrovský vliv. A každý jakoby nešťastný výrok politika nebo vrcholného činitele je velmi sledovaný mezi Romama, ale velmi. Protože je to utvrzuje v tom názoru, že vlastně do té řádné společnosti pořád ty Češi je vlastně nechtějí. Takhle to je.